Málo který obor, ať již technický nebo humanitní, zasahuje do našich životů tolik jako řídící technika. Nabízí téměř neomezené uplatnění našich absolventů v praxi. Stávají se žádanými odborníky doma i v zahraničí. Najdete je v průmyslu, bankovnictví, železniční, letecké a automobilové dopravě, výrobě a zdravotnictví či rybářském průmyslu. Výsledků práce našich absolventů však využívají i astronomové v Chile, energetici ve Španělsku nebo provozní inženýři v Jižní Koreji. Katedra řídící techniky vyučuje zhruba 70 odborných předmětů. Těžiště výuky spočívá hlavně v laboratorní práci, samostatných i týmových projektech. Úzce specializované odborné předměty, zejména v doktorandském studiu, jsou určeny často pro jednotlivce. Umíme si však dobře poradit i s laboratorní výukou téměř 500 studentů. Studovat můžete v plném rozsahu i v angličtině. Praktická výuka předmětů probíhá v řadě specializovaných laboratoří. Ty jsou vybaveny množstvím poutavých fyzikálních modelů a reálných technologií, moderní výpočetní technikou a high-tech řídícími technologiemi. Svoji nemalou zásluhu na vybavenosti laboratoří mají i studenti, kteří se přímo podílejí na výzkumné práci katedry, podporované mezinárodními, evropskými i českými grantovými projekty. Právě díky nim a sponzorům jsou naše laboratoře špičkově vybaveny a dosahují světového standardu. Máte při pohledu na automatizované výrobní linky, kosmické technologie či obyčejné hračky pocit, že tyto technologie vymýšlejí tajemní géniové? Bojíte se, že je studium příliš náročné a nezvládli byste ho? Buďte bez obav. Umíme názorně vysvětlit podstatu problému a naučíme vás vše nezbytné k řešení problému. Studenti pak sami navrhnou řešení, ověří správnost návrhu simulací a realizují řízení na konkrétním reálném modelu. Na dobře osvojených znalostech se pak staví zejména při analýze a návrhu řídících systémů pro reálné a průmyslové aplikace. V oblasti letecké techniky spolupracujeme se špičkami v oboru. Podíleli jsme se na optimalizaci konstrukce křídla největšího letounu světa Airbus A380. Naši studenti se podílí na vývoji řídící jednotky malého proudového motoru a bezpilotních létajících prostředků, jako je například bezpilotní vrtulník se spalovacím motorem, které jsou využívány ve výuce. Díky ČSA se mohou seznámit se simulátorem dopravního letounu Boeing 737. V oblasti automobilové techniky se naši studenti zabývají návrhy elektronických řídících jednotek pro automobilový průmysl. Pracují na prototypu lineárního spalovacího motoru převádějícího efektivně energii paliva na energii elektrickou nebo vyvíjí elektromechanickou jednotku pro aktivní tlumení vozů. V oblasti železniční přepravy katedra řídící techniky pracuje na náročném projektu vytvoření jednotného evropského vlakového zabezpečovacího systému a přenosu informací mezi jízdní cestou a vozidlem. Tak by bylo umožněno volné nasazení vozidel a tím zjednodušen přeshraniční železniční provoz v Evropě. Na katedře jsme navrhli a realizovali síťovou a transportní vrstvu protokolu TCN, umožňujícího spojovat lokomotivy a vagony různých výrobců do vlakových souprav. Moderní algoritmy řízení navržené pracovníky katedry umožňují například kvalitnější chov ryb nebo účinnější spalování paliva v tepelných elektrárnách, což vede ke snížení provozních nákladů a zlepšení životního prostředí. Nové algoritmy využívají i plně automatizované výrobní linky. Může ochrnutý člověk chodit? Možná za pár let to nebude pouze z sci-fi i díky studentům, kteří u nás studují. Katedra totiž mimo jiné dodává numerické algoritmy pro specialisty v Centru pro rehabilitační inženýrství ve skotském Glasgow, kteří je využívají pro návrh regulátorů pro elektrickou stimulaci ochrnutých lidí. Učíme studenty navrhovat řízení technologií od přístrojového vybavení přes jeho řízení až po vizualizaci, tak jak to vyžaduje 21. století. Důsledně postupujeme od jednoduchých regulačních úloh přes obtížnější až po složité technologie.
Rozšiřováním nabídky laboratorních úloh s možností vzdáleného řízení přes internet podporujeme distanční formu vzdělávání. Studenti tak mohou pohodlně navrhovat řízení doma a řídit modely na dálku. Zájem podniků i firem o naše absolventy je obrovský. Před samotným zakončením studia pořádáme každoročně pro naše studenty setkání se zástupci velkých firem z oboru. Vždyť málo který obor zasahuje do našich životů tolik jako řídící technika.